Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska to bude zase jedno video ze zahraničí, tentokrát jsem ve Švédsku, já jsem tady na pár dní pořádného tréninku a dneska bych vám teda chtěl ukázat, jak to vypadá, jak se trénuje, si myslím v těch nejlepších podmínkách, které na světě vůbec jsou. Ale přijde mi to vlastně docela vtipný, že tady prostě ve prostřed Švédska na kraji relativně malého města Javle jsou v podstatě ty nejlepší tréninkové podmínky na celém světě. Je to tady prostě v takové industriální zóně mezi různýma halama. A já jsem tady vlastně už jedno video točil, už jsem tady byl, myslím dvakrát předtím. Video jsem tady točil s Danem Millerem tehdy. Teďka jsem tady s Lukasem Hupertem. Dneska vám teda ukážu, jak to tady vypadá, co všechno tady je a jak tady vypadá zhruba náš den, co tady všechno jezdíme. Jo, hele, tahle hala se teda jmenuje Dome, nebo celým názvem Dome Adrenaline Zone. Tady teďka trávíme zhruba týden a otvírá se až ve dvě, takže nemůžeme jít předním chodem, musíme jít tady zadním a pomalu na to půjdeme. My jsme teďka v hlavní místnosti, kde trávíme nejvíc času. Tady samozřejmě skok do airbagu, je tady skok do molitanu, je tady drop do molitanu, zaduje rezíčko. Ale taky je tady takovejhle jakoby pump track s dvouma malejma funboxama. Takže tady začneme, tady vždycky si dáváme takový lehký warm-up. Takže jako každý den začneme taky tady. Yeah. We did some warm up here on the pump track. Now we're going over to Street Park. Going to do some tech lines, yeah. Street. Yo. Yo. Kdyby náhodou někdo z vás neznal Lukase, tak určitě se podívejte na odkaz, nechám na Instagram jeho dole pod videem. Lukas jezdí taky Crankworx, myslím, že byl letos 8. celkově, takže je to velký zabiják, takže určitě stojí za to zkouknout to jeho ježdění. Určitě ještě uvidíte mnohem víc. Right? Exactly. Dzięki. Ale to je Polish. So sick? Bang! Doing it. Time to move on to the resi box. Sick one. I'm a free runner sort of guy. No idea if it works. Oh fuck. Wait. Kromě toho, že tady z toho místa máme super výhled na celou tu halu, nebo na celou tu místnost, kde tady nejvíce jezdíme, tak samozřejmě je tady taky drop do molitanu.
a to je celkem ojedinělá překážka, není fakt moc míst na světě, kde byste měli příležitosti prostě natrénovat triky do molitanu z dropu, takže to určitě využijeme a dáme aspoň pár nějakých věcí. Já si určitě chci osvěžit aspoň flip z dropu, protože to jsem strašně dlouho nedělal, takže tady určitě je to perfektní na to. I'm so scared. Ten flip z rovného dropu je fakt nepříjemný. Hlavně je to takový jako fakt psychicky nepříjemný trik, takže jsem na to zvědavý. Lukas jde na úplně první pokus v životě, ale myslím si, že to má úplně v pohodě. Že pokud se do toho opře, to tam dá hned. Just do it. It's just a flip. Yeah! Fuck! Nice. Thank you. First goal. First goal. Wow. That was so good. Actually, I was really scared. Yo. Yo. Fuck, they feel so good already. It's dialed. No a teď řekněme na takovou hlavní část toho dnešního ježdění. Jak už jsem to několikrát říkal, ten hlavní důvod, proč tady jsme, je samozřejmě ten airbag dopad a ten molitan. Takže dáme nejdřív možná pár triků do toho airbagu a potom se přesuneme do molitanu a budeme asi pracovat na nějakých věcech, kvůli kterým tady vlastně jsme. Pojezdit trošku molitán a pokud jste nikdy do molitanu nejezdili, tak věřte, že fakt je důležitý si to dobře předtím připravit, přestože tenhle molitan je obrovský, je hluboký a ty kostky jsou docela měkký, tak je fakt důležitý si to dobře připravit, protože když tam se vyskáče díra anebo se to celý zmáčkne, tak potom to může být docela nepříjemný, člověk se tam může celku snadno něco udělat, protože přece jenom celou tu rychlost ztratíte na tom dopadu ve zlomku sekundy, takže ta příprava do molitanu je vždycky určitě hodně důležitá. Tady ten backflip Superman seat grab, to je jeden z triků, na který se snažím teďka pracovat. Vlastně jsem se to naučil už loni, dokonce jsem to dával i v Lipčicích, už do kůry a tak, ale je to takový trik, který bych fakt chtěl mít jakoby na jistotu, takže hodně jsem to tady jezdil a teďka se přesunu na další trik, který jsem taky tady docela drtil. Wow. No a tohle druhý vlastně jakový trik, s kterým jsem teďka strávil docela hodně času, ten 3 šedé bar spin tu downside tail whip. Možná, že víte, že nejsem zase úplně tak dobrý v tady těch tailwhipových kombinacích, takže na tady tom jsem docela dřel a myslím, že už jako občas mi to tam padá docela pěkně, takže zkusím teďka pár pokusů se tady na to připravit do toho airbagu, uvidíme, jestli to dneska padne. Když ne, tak se asi nic moc neděje, je to asi takový trik, který bych stejně radši dělal třeba do kůry, ale pár pokusů tomu dám a uvidíme. So good.
Tak jo, ale to klaplo. Mám radost, že jsem to aspoň takhle odjel. Rozhodně to neznamená, že ten trik jako umím, ale mám fakt radost z toho, že jsem se v tom zlepšil za tady těch pár dní. Jsem už úplně hotový, protože jsme tady pátý nebo šestý den, už ani nevím, a jezdili jsme dvě session prostě každý den, takže jsem úplně se silama v koncích. Hele, já už mám zbaleno a pomalu se vydávám na cestu zpátky do Čech. Takže já doufám, že tohle video vás bavilo a já se budu těšit zase příště na viděnou klasicky v neděli ráno. Tak se mějte pěkně a čus!